Debbie, přines ho. No přines kacík. On nemá přines. No on neumí mluvit. Přines ho. Přines kacík. Přines kacíček. No přines šikovná. A jinde, víš? Pojď. On nemá přines. Debinko. Přines ho. Přines. No přines ho. Přines kacíček. Přines kacík. Honem, přines. Přines ho. Debinko, přines ho. No přines kacíček. Přines kacík. No přines ho. Honem, přines. No běž. No a nemáme už ani nic. Jdi přines kacík. Debbie, přines kacíček. Běž, přines ho. Přines kacík. No hodná, přines ho. Přines kacíček. Hodná. No běž. No přines. Přines kacíček. Radcí blbě uvípal. No běž, kacík, Debbie, přines kacík. Debinko, přines kacíček. No šikovná, šikovná, přines ho. No ty jsi hodná. No šikulka. No šikulka, pojď honem. Přines kacík, běž. Debinko. Běž, přines ho. Debbie, přines kacíček. Běž, přines ho. Přines kacík. Přines kacíček. Neštěkej, přines ho. Přines kacík. Přines kacíček. Přines kacík. Hopíku, to není on. Debinko. No, přines ho. Honem. Přines kacík. No přines kacík. Přines ho. Fuj. Debbie, no fuj, než je si úplně. Přines kacíček, honem. Přines ho.